dva drbloni. A chod domov, keď sa ti nepáči, áno? Ty kokorikán, starý vyběhne a vás ují s vidlama. Kedy starý? Hej, nějakého stretneme ještě. Ja som videl smrťáka jít okolo skoku a pohodíš, keď dýpe prostě. Nevím, koľko je rokov. 14. No a co, hlavně, že je teplo, ne? A piča, keď to má nové, to dieve. To má nové za 500. Ale to je to má. To, co máš, jen to za hadra plán. Ty hubě. Papuly. Ale sa oblékali, počkaj na chvíľu, ja pôjdu. To si vytočil, domov. to nejde, ale Píči. by nám to pršalo. No to nechám tady teda, no. Ty bys tak náhodou. Je tam nějaký bufet nebo takové něco? Ano, je tam hospoda. Ještě nevíme, kde. Kde zaparkujeme. Nebuchajte ma dverem, alebo... Ne, to jsem nebral do piče, to je kár. On to má na odlomenú ani. Tomu jebe, to dobře, to je nějaký borec. Borec nakonec. Já vím, dvera to nejsou, jak si pokud ne. Vidíš? Dobrý. Hej. Kam jdeme? Půjdem. Kudy tudy do Bavorova? To robil piča. Nebyl jsem to robili. Takže to slopali jako po nás. Ale já jako si stál po vás to je čisto. Nevím. Potom já si nevšimajte jako. To piča, ten kus vás cítí chlad. Trtkal se, ty kurvo. Půjdeš někam, ani pič nejeli, že tak stojí. Budu všecko muset ty vole vypípat, tyjo, tam. Proč? Proč to tam stojí? Je, turisti. Pojďme hen tam hory. Co? Pojďme hen tam hory. Ináč dost nablízko to bere ta kamera, nevím proč. No jakože nemůžu to oddálit, je to prostě málo široký je to. Přiblížit to jde. Ops. Krásná, nádherná. Krásná budova. Dřeva. Nám povedali domáci, že to robili kvůli filmu. Ano. Ano, jasná, jak kvůli čemu. Ten film na konci světa. A není to tu tak někdy, keď naprší, alebo nasněží, jak na konci světa? No, tak to je na začátku. Dokonce je daleko. Pojď mi otvoriť kufo, Robert. Je otvorený.
Tam som bol s ním, s Bredem, tam Brad Pitt, ne? Skočil niečo. Brad Pitt. To sa bude Spider-Man 4 točiť. No pán Michale, viete, kde sme? Hore, niekde tá chalupa, čo filmári filmovali. Tam sa môže ísť normálne? Dobre. Pepo, počkaj na mňa. Nevadí, dobre. Ja som dobre zabudol. Dobre, ďakujem vám. Poď si dať vody, Robert. Áno, za pol hodinku je. To normálne vidíš vpredu, jak je to imitácia spravená na tou kamene, ne? Že to je Áno. tak obklad. Keď toto? To je papier. Ale keď to zješ, byče, že rozebrať a postaviť. No, my sme to asi nerozbierali už. Tmavé je to jak